Je to tu naposledy. Biathlonmania u mě na kanále už nikdy víc nebude. Toto je poslední díl. Takže si ho pojďme užít. Do čtveřice a naposledy. Ahoj, ahoj, vítám vás. A víte co, vy už jste to všichni stejně slyšeli. Tak. Já už dlouho jsem zase nehrál a jak jsem se koukal, tak vánoční speciální, řekněme no speciální, tematický týden, kdy byly všechny videa spojené se zimou a sporty. A ne to jenom sporty, ale prostě sporty zimě a sporty další věcí. Tak to mělo obrovský úspěch a první video z Biathlonmanie má dokonce už přes 1200 zhlédnutí a za poslední asi měsíc nebo dva to vyletělo neskutečným způsobem. Tak, ale já teďka už moc nestíhám, je se ani do Biathlonmanie popravdě nechtělo. A to má jednoduchý důvod, protože jsem tak nějak zaspal a ostatní jsou lepší než já, což na rozdíl od Tenismanie je prostě holý fakt. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Hej, toto bude vyrovnaný. Já to... Hohoho, musel jsem použít divokou kartu, nebo jak se to jmenuje. Ale... zvládl jsem to. A ještě mám za úkol vyhrát jeden duel. Fajn, zkusíme... proti... manažer Eva Pusharčíková, místo Puskarčíková. Hej, proč ne? Zkusíme duelnout Evu Buskarčíkovou. I když já mám rád, jako ona letos předvádí výborné výkony, takže proti ní nemůžu říct křivého slova. Je zdatná sekundantka Gabriely Koukalové, loni ještě Soukalové. Takže ej, úplně pohoda. U mě akorát není pohoda vzhledem k tomu, že nemám divokou kartu. Jednu a budu ji zřejmě ještě potřebovat. Protože jako sám to nevyhraju. Potřebuju, aby Eva blbě zastřílela. Ej, ale je to lepší než ten předcházející. Ten předcházející byl rozhodně lepší než já o hodně víc. Ale už má dvě chyby Eva. Tři chyby. Jedem. No tak. Tak abychom splnili ten denní úkol, no. Tak jsem bez karet, nevadí. Jo, duel s čistou střelbou. Tak to je jedno, jestli vyhraju. To je smart bot, tak pojďme bote. Jo, proti 16 dokonce, no tak... Hej, to bude docela problém, ale v Brezně bych mohl uspět. Osrblý. Ale co se to děje? Já vedu. Prakticky stejný čas. Teď budu... Chtěl jsem říct lehce zaostávat, ale ono ne. Tak. Hezky dokonce získávám náskok. Pojď k basaku. Tak to trošku ztratím, protože jsem tam jel moc na doraz. Tak, výborný tep, to je dobře. Jedna, dva, tři,
4, 5. Žanel střílí zajímavým způsobem. A hezky, mám docela hezký náskok. Tak, není úkol splněn. Nazbírej 86 zkušeností plněním úkolu. To znamená tělocvična? Ne, to nejsou úkoly. Úkoly jsou vlastně tady, že? Fajn. Pojďme si dát kurz rychlost střelby. Je, on se dá na konci hrát na Android a iOS, jo? Tato střelba je velmi jednoduchá a účinná. Estersund. Krása. Tak, další. Rychlost střelba je úplně v pohodě, jako, nebo co to má být, to je jasně na rychlost toto, že? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nejvíc mám 5800, aha. Takže to jde ještě rychleji. Fajn, zkusíme to. Pojď. Teď se to seklo. No, ale 5750, takže... Ono to nějakým způsobem by asi šlo, ale... Asi ne hned. Odehraj úkol na 3 hvězdy. 4x. Pojďme si dát... Ostrostřelec. Tady už těch terčů bude hodně. Tady to není úplně na čas, ale na počet zásahů. Jo, tak to bylo hodně těsné. Tam ten jeden zásah. Já si z toho terče dělám kostku nebo... O, jak vám to střílí, tak vám to chvílema jako míjí docela. Ne, že by to bylo nějak nepřekonatelné, ale je to docela blbý. Já radši na tu rychlost. 1, 2, 3, 1, 2, 1. Jo, vzal jsem to na tu lepší. Dobře, a už máme pátou úroveň a ostrostřelec kurz a ostřelovat dokonce. A toto dostaneme za chvilku. Vývoj! Na verze turnajů zabírá své kontury. Dobře, pojďme, když já jsem Kubasak, tak zkusíme Kubaj. Má podobné statistiky, jen má lepší rychlost. O hodně. No to je jedno, jestli vyhraju nebo prohraju. Chci se důstojně rozloučit, tak je to jedno. Jeď. Myslím, že nebude už, když má zhruba o 20 lepší rychlost. Ale díky tomu, že ho vlastně teďka ovládá bot, tak já bych měl být celkem slušně schopný ho třeba přestřílet. I když nevím, jestli v Trondheimu mají, nebo nemají. A to je hodně zajímavé, jestli mají nebo nemají ty celé terče. Mají celé, výborně, takže... Jak to, že jsem minul? Taky měl penalizace, no tak to jsem projel. Hodně špatně jsem teďka jel. No. Zaznamenej vítěznou šňůru v duelech 9.
No tak to... To mě přeceňujou. Zkusíme Erika. Ten už se dá celkem. Já mám peníze. Proč je nevyužiju na zlepšení svých statistik? Proč je to nevyužiju na koupení lepší výbavy? O, Sochi, ale jak to zapíše prostě Sochi. Měla by tady být i daná nová trať v Pyeongchangu, když se nad tím tak zamyslím. Vzhledem tomu, že tam mají být brzo olympijské hry, tak by to bylo záhodno, aby tam byla trať v Pyeongchangu. No za kousek, no za rok bude tam olympijské hry. No. Podívejte se, asi takhle. Problematika tohoto sportu je mi jasně známa. Bohužel, však nejsem schopen to pořádně dát. Jo, dobře. Cesta k vítězství jde přes čistou střelbu. Ačkoliv Erik je jednoznačně lepší na lyžích, tak prohraje se mnou zhruba o 6,7 sekundy, protože dělá třetí. Viktor Sklenář. Tenhle by měl být celkem porazitelný pro moji maličkost. Nevím, proč napsal své jméno všechno velký. To je pochopil. Máme stejný čas s Viktorem. No tak. Teď mi kousek ujede, jenže já ho dojedu. Já ho dojedu, pak ho sjedu. Pak ho rozjedu. Nebudu se s tím párat. Brezno, aha, jo, dva Češi spolu soupeří na slovenské trati. Budu mít vysoký tep, ale to by mi nemělo až tak vadit. Dobře, Viktor netrefil, taky jedno. Mě to tam nějakým způsobem vyletělo, kdybych to... To bylo špatný prostě. Už máme možnost jenom na jeden, tak si pojďme dát... Skraka. Ale má hrozně špatnou střelbu. Na střelbě bych ho mohl zvládnout. Oberhofu, no tak to je paráda. Skrač. On mě předběhne na lyží. Má i větší výdrž, ale má horší střelbu celkem. Možná má jenom lepší běh. Jsou tací, kteří investují pouze do jednoho, do jedné statistiky, nebo do jedné té atributy. To znám ze spousty jiných podobných her, no podobných není žádná, ale podobných stylem tím, že třeba tam jsou nějaké atributy, které zlepšujete. Jako příklad mě napadá třeba Gladiatus. OK, Skrak je hodně za mnou. Tam hodně investovali do jedné atributy. A ono se jim to nakonec i trošku vymstilo. To je jedna chyba, mrzí, ale tak to vítězství je sladké. Lucie! Tu neporazím. Taky ne. Ale zkusím Ted Denny. No, toho neporazím už vůbec, ale... tak aspoň for fun. Jestli ho porazím na holmém kolenu, tak to bude dost dobrý.
Je to jedna z těch kratších tras, tady se tolik neprojeví. Ty jeho výhody, pokud na střelnici neodstřílí čistě, tak se to neprojeví. Tak. Já nevím, jestli na Holmenkolenu zase nejsou celé, nebo jestli tam jsou větší, menší terče. Jestli tam jsou celé, tak mám menší šanci, že uspěju. Bylo velmi těsné. Musím si dávat hodně pozor. A já teda porazím. Dělá tři chyby, já jednu. A ta jedna ještě nebyla úplně chyba. To se mi prostě nepovedlo. Ohoho. Pokračujeme. Ale manažer Tomáš Merkevič a Juan José Molina Sánchez. On šéfuje určitě Molinovu kartelu, co? 20. Třeba 20 energie na ostřelovače. Což znamená počkat si ještě minutu. Tak já si mezi tím podívám na dotělocvičny. A nebo do tréninkové haly radši. Tak a teďka investujeme do rychlosti a do střelby. Kondiční maniak. Získali jsme gemy. Tak. Obchod. Nic lepšího nemáte. To je drahý. Jo, a to co není. Ej, já bych... Co používám já za pušku? Apeum gun. Tady toto. Apeum. Vylepšíme to za gemy. Tady mám prosinio. Rossignol kontext ruky, to je tady toto. Vylepšení. Už mám jen 50 gemů. Tak si já to můžu koupit. Jaké mám hulky? Rossignol Universal. Tak ty si nechám. Brýle. Alpine anti-snow, no tak to asi moc nejde lepší. A běžky? Whistler newbie. Na to nemám. OK. Tak, energii už mám. Tak pojďme zkusit ostřelovače. Spotřebují co nejmíň nábojů. Aha, to je takhle jednoduchý, jo. Tak to je vážně jednoduchý, to jsem netušil. No nic. Tady za minutu budeme mít ještě jeden poslední závod, ve kterém si vyzkoušíme snad ty nové věci, které teprve dojdou. Už to se můžu pojít na svůj profil. Osobní rekord Soči. 1.13 Brezno 1.6. Oslo 1.02. RuPaul Ring 53, to je moc dobrý. Obhrov 59. To je špatný, je potřeba 2,5-kilometrovou trať.
Tak jo. Výbava. Ještě se mrkneme, jestli tady nemám nějaké ocenění, které jsem si nevyzvedl. No, tady mám. 10 000 na bankovním účtu. Kariéra. Co mi tady chybí? Businessman, stavitel, workaholic a pracant. Duely. Vyhraj více než 1000 v jednom duelu. No, to bych mohl zkusit. Tomas. Tomas se neporazil. Urbis. Zkusím Jirgena. OK, má z nich nejvyšší statistiky, tak proč ne? Jestli to bude na... Je to na čtyřce. Tak ono se tady hodně projeví, že bude, že je lepší běžet, ale protože to je samozřejmě bot, to je vlastně umělá inteligence, tak by ta střelba nemusela být tak dobrá, jako když to dělá normální člověk. Samozřejmě, že na ní nemám, vidíte se, už teď na první mezičase mi ujel hodně. Na druhém je o 2 sekundy přede mnou, ale... Ono se... Ono to nemusí mít... No teď už je to víc jak jedna rána do terče. Teď to jsou zhruba 2 rány, pokud 2 rány mine... A já trefím všechno, tak mám naději. Trefil jsem všechno, jeď. Tak ho neporazím, no. A zkusil jsem to. Když už nic, tak jenom za tu zkoušku to stálo. Jo, měl ještě karty, tak to je jasný. Ještě bychom si mohli přerozdělit bonusové body, zvýšíme energii. Hlášení. Puška byla vylepšena, kombinéza byla vylepšena. A to je vše, přátelé. Doufám, že se vám Biathlon Mania líbila. No a budu se těšit zase příště u nějakého dalšího videa z Biathlon Mania. Už to nebude, ta už končí. Zatím se mějte a ahoj.